Slyšte, slyšte! Všechněm našim lidičkám, chase, strajcům, tetičkám, na vědomost se dává velká převeliká zpráva, že do kraje zavítali vojanští páni za oučelem verbování zdravých a statných junáků, lamželezů a siláků, aby palaš vzali, s vojskem mašírovali proti těm psům pohanským, Turkům nekřesťanským. Z tohoto titulu vyzývá se jeden každý mládenec, aby nic nemeškal a do hospody spěchal, kde vojanští páni slavné odvody pořádají. Každému zánovní mundur přidělí a z obyčejného chasníka švárného husara rázem udělají, která pak osoba mužského pohlaví a patřičného stáří by snad tohoto úředního mandátu neuposlechla, spravedlivý trest jí nemine. Zakokrhal kohout, že chudobná vdova nemá lehkej život. Hmcária rozmarína, hmcária rozmarína, nemá lehkej život. Na té naší pláňce zacvrlikal ptáček, že chudobná vdova často v noci pláče. Hmcária rozmarína, často v noci pláče. Pod tím naším oknem zavoněla růže, že i chudý vdově štěstí vykvíst může. Hmcária rozmarína, štěstí vykvíst může. Kterýho satanáše! I aby vás husa kopla. Tfuj, to jsem se lekla. Co mi nesete? Posílá mě sedlák a vzkazuje, že už má dost toho čekání. Buď prej dluh splatíte, nebo dá moci úřední zabavit celou vaši chalupu. Jezus, mankote, kde bych já nebohá teď nahonem vzala 12 zlatých? Musí mi počkat. Přece by nám střechu nad hlavou vzal. Inu, sedlák je sedlák a peníze jste si půjčila. Půjčila, abych si mohla kravičku do stavení pořídit. A taky bych ji do posledního grošíku poctivě splatila, kdyby bejvala dala nějaký užitek. Můžu já za to, že mi do 2 neděl uhynula? Pane Bože, co si já teď jenom počnu? No, já bych o něčem věděl. Víte, Aninko, vy jste pořád ještě čupr ženská. Pohledná, fortelná a pěkná, jak modronský džbáneček. Vás je prošedivý život vdovy věčná škoda. Může bejt, ale ty vaše medový řeči mi toho mýho nebožčička nevzkřísí. To nevzkřísí. Ale jsou tu taky jiný, živý. Jiný? Třeba já, svobodnej, solidní policajský řemeslo a tak starý, abych nesved ženu potěšit, taky ještě nejsem. Zkrátka, dobře, Aninko, vemte si mě. Bádzo, to bouchlo. Do měsíce můžou být ohlášky a do 2 můžeme spadnout z kazatelny. Člověče, mějte rozum, přeskočilo vám. Co by tomu řekli lidi? A co by tomu řekl Honza, kdyby... Ten váš Honza tady toho už moc neřekne. Přijeli verbíři. Pomašíruje. Do války? Kam jinam? Jezus, manko, teď tohleto ještě scházelo. Co budu dělat? Co jenom budu dělat? Teď vám to povídám. Nastěhujte se ke mně. Nebude nám spolu tak zlé. Kluk dostane paláš a Bůh ví kam, až ho služba zavane. Nešahejte na mě. Mám zás husí kůži. Aninko, jen jednu hubičku, jednu. Tady je. A mlaskla. No, proč hned tak peprně? Já vám přijdu pomoct. A já vám říkám, že tu vaši pomoc nepotřebuju. No co teda chcete dělat? Že vám teď sedlák veme chalupu, na to můžete vzít jet. Poslouchejte, že vy jste si naposledy přisadil. Já? Co by? Já jsem... Tedy přisadil. A teď pomáháte. Na 100 000krát děkuju za pomoc. A teď vypadněte, nebo vás majzlu pantoflem! Tohle to vy mě? O úřední osobě? Ale počkejte, budete litovat, trpce litovat. A toho vašeho klacka. Ale. Co pak se tu ta úřední moc tak naparuje, mámo? No vidá, tady ho máme, chasníka a urostlýho, ramenatýho. Po takovejch je největší poptávka. Nezdá se vám, mámo, že nám u té naší chaloupky něco tůze zaclání? To se povedlo u naší chaloupky. Řekla jsem vám přece, abyste šel. Tak co, kamaráde, půjdeš sám, nebo ti mám pomoct? Budete litovat. Oba! Takže pomoct. Honzičku, chlapče zlatý, musíš zmizet. Ve vsi jsou verbíři. Ale mámo, přece nebudu utíkat. Jako nějaký strašpitel. Před verbířema. To není žádná ostuda. Jendi. Ono ti to na škodu nebude. Něco poznáš, let čemu se přiučíš, takovej vandr nikdy není k zahození. Tak dobrá, ale jenom na pár dní. Do kavát. Tu nebude čistý vzduch. Zahřmělo mi nad hlavou třesky, plesky, mračna, blesky, když jsem já šel Doubravou. Nevěš, milá hlavu, nemusíš se bát, nevěš, milá hlavu, nemusíš se bát, že jdu do tý nepohody na housličky hrát. Pomine hřmění, ustanou blesky, pomine hřmění, ustanou blesky, vysvítne nám sluníčko, bude zas hezky. Dobrý odpoledne, babičko. Napodobně, synáčku. Kam pak do světa? Do světa, babičko. Večer pomalu na krku, víš-li pak, kam hlavu složí. Jinu kam, nejspíš pod nějakou tu divokou hrušku nebo tak. Je teplo, na bouřku to nevypadá. Já bych věděla o něčem šikovnějším. Je to asi tak 3 hodinky cesty odsud. Ale je k tomu zapotřebí chlapíka, co se hned tak něčeho nezalekne. Jestli jde jenom o tohle, tak bát se, to já se nebojím ničeho. Ani samotného čerta ne. Potom seš ten pravej. A o co by jako mělo jít? Omlejn. Omlejn? Teda strašidelnej. A kdo pak tam straší? Čert! Teda dva čerti. Jestli máš ale dostatek kuráže a drobet fištronu pod čepicí, mohl bys ty dva čerchmanty z toho mlejna vypakovat a usadit se tam sám. Jako mládek? No, jako mlynářské. Zdejší lidi by ti ještě blahořečili. No, kdyby nemuseli vozit obilí kraj světa a měli mlejn zasejc pěkně u nosu. A to já se do toho strašidelného klepáče zrovna podívám. To bude nejlepší, synku. To bude nejlepší. Páne jo. Hej, na mou těkutě. Tady je ale spoušť. Schody rozvrzaný, zábradlí strouchnivělý a pro samou pavučinu na krok nevidět. To se hned pozná, že tu schází, jak se patří hospodář. No. Ale jináč, klepáče to ouhlednej a na pěkném místě. No nic, však já to tu dám brzy do pořádku. Jenom se budou zač ty hejhulové rohatý, co tady provozují tu čertovskou neplechu. Tak se mi zdá, že to v tu ránu poznám. Ty, Kleofáši, já ti tu čichám, jde jakou pečítku nebo co? Kdo ví, co čicháš, Mariáši, s tou tvou věčnou rýmou. A bůžu já za to? Vždyť je na tom přibým světě porád ziba jak v řeznickým sklepě. Ach, Kleofášku, jak mě se stejská po pekle. A mne? To teploučko. Ta pohodička. Vyřívat se na rozpáleným roštu. Vyválet se v řeřavým uhlí. Skočit si na půl litr vařící se bůly. A to jídlo. Až! Je to pravda. Je. Už to zase cítím. Jde jakou pečítku, nebo co? Povídám, že tady můžeš cítit akorát tak svůj vlastní pšouk. Kde by se tady vzala jaká pečínka? Tady. Podívej, Kleofášku, jde to pejr. A jaký tučnej. Bardě kopyto, dáš to sem? To te dám. Ten je můj. Já ho našel. A já ho ulovil. A upek. Co pak nevidíš, že už je skoro celý dopečenej? Kleofáši, takže ty si ho přede mnou schoval? Dej mi pokoj. Kdybych přilít pozdějc, tak by si ho zbaštil sám? Neotravuj. ať kousek by si kamarádovi dedal, abys věděl, dedal. Taky dobře. Ale jedob si debysli. Já vám taky něco schovadýho. Jo, housle. No to si pošvákneš. Jed, počkej, až spustím. A teď budeš skákat podle mýho gusta. Dost, nebo to bude má smrt. Tak co? Dostanu kousek detopejra? Tak jo, dostaneš. A biskupa? Ne. Biskupa ne. Taky dobře. Dost, Mariáši, dost, nebo se zalknu. Dostanu biskupa. Dostaneš, dostaneš, Mariášku, jenom už pro všechny hříchy světa přestaň. Co to máš za prokletý housle? Vyhadloval se mě rádo v lese s nějakou babkou. To musí hned každý z fleku tancovat? No, stačí dasadit šbitec a v duchu byslet na toho, kdo má tancovat. Rome, to by bylo něco na toho draka. Na jakýho draka? V sousedním království se přednedávnem uvelebil drak, trojhlavý. A ten drak si vzal do hlavy, teda do hlav, že v neděli poobědvá dceru samotního krále. Přijde cestou? To vidíš. A ty se tady dohaduješ o detopejra. Král vyhlásil, že kdo princeznu vysvobodí, toho nemine její jasná ruka a půl království nádavkem. Zatím si na draka nikdo netroufnul. Ale s těma zatrachtilejma housličkama. Ty jako myslíš? Myslíš? Počkej! Čichám, čichám. Už zas. Ale ne! Člověčinu! Člověčinu? Asi! Je to pravda. Co? Fuj, to se veselek. Propět ran ze všech stran. Hromová koule do tebe prašť. Co tady chceš, ty bílý maso? Udělat tady konečně pořádek. Pakuj se odsud, Debo. Debo. Jdi k šípku, moulo. Teď si spolu o něčem vážně promluvíme. My se s tebou vůbec nebudeme... A dohodneme se. Podívejte, mrťafové. Mlejn je tu od toho, aby lidem dělal z ourody mouku. A ne, aby tu stál jen tak bez užitku a chátral a chátral. A protože vy dva na kloudnou práci asi nešáhnete, budete to vy, kdo se odtud bude pakovat. Myže se... Řekni to ještě jednou. Pakovat. Pokud vím, čerti byli od jak živa doma v pekle. A tak si myslím, že byste tu mohli přestat zaclánět a vrátit se hezky domů k mamince. Když by to bábe dokázádo. Do služba je služba. Nebav se s ním. Teď jde jenom o to, jestli půjdete po dobrým, nebo... Roztrháme, rozsekáme, rozmašírujeme. Takže... Nebo. U všech rohatých housle. chlape! Až mi něco slíbíte! Ach, Jeltášku, tak buď to slíbíme! Já už sotva lezu! A co pekne! Je, jak jim to vyložíme! A pak bude zase teploučko, pohodička! Jášku, pomašírujete hned teď rovnou cestou do pekla! To je! A co ty, mameluku? Hodem kloufášku, řekni, že jo! Tak jo! Tak se mi líbíte, prevíti. No, co otálíte? Halou, dokud jste ještě rozehřátý. Nebo... Mariáši, soustřed se. Raz, dva, tři, teď! Krůcajdiš. To byl fofr. Tak, Honzo. A teď na kutě. No, prosím. To bylo prvé nějakého handrkování a nakonec si ty hašašírové kliďánko zmizí bez večeře. Vyšel z lesíčka, kráplo na mě z nebíčka, třesky, plesky, mračna, blesky, když jsem vyšel z lesíčka. Nevěš, milá hlavu, nemusíš se bát, nevěš, milá hlavu, nemusíš se bát, že jdu do tý nepohody na housličky hrát. Pomine hřmění, ustanou blesky, pomine hřmění, ustanou blesky, vysvítne nám sluníčko, bude zas hezky. Tak se mi zdá, že jsem u cíle. Smradu jak prasovně, někde živáčka. Tohleto chrápání sotva pochází od člověka. Hej, hola! Kde jste kdo? Kdo se opovažuje vyznávat tady jak na lesky? Nezdržuj! A poles ven! Komu to tykáš, lidskej červe? Nejsem žádnej červ, ale Honza! Poles ven! Kdo se opováží vejít mi do cesty, to v tu rám schlínám sněh malým. Jenomže já si jen tak nedám. Co když tě zmůžu? Ty bys mě rozesmál, červe. Za svých 160 let jsi spořádal na 52 princezen, na 80 kněžen, 99 hrabinek a rovných 200 komtesek. Kolik už chastíků se pro ně se mnou chtělo pustit do křížku. Ale všichni do jednoho skončili v mým prostorným teřichu. A ty dopadneš sranata. To se říká, kdo ví jestli. Co si to dovoluješ, ty chcíplino? Tady se bude tancovat, jak já budu pískat. Omyl. Jak já budu hrát. Co to je? Nohy mi sami od sebe. To máš za těch 52 princezen. Nech toho muzikante. Za těch 80 kněžen. Já už nemůžu. 99 hrabinek. Rovných 200 komtesek. Všechno se nevá. A za všechny ty mládence, co ty panenky chtěli před tebou zachránit. Slitování. A ty jsi měl někdy s někým slitování? Ať tě zmije třikrát obtočí. Ať tě černej shámon rve oní pochouše. Ať tě... Je po něm? Úplně. Je, vy jste... jasná, krásná a urozená princezna Krasomíra. Proč ten slavík na tranečce sladce zpívá, když se na mě žádnej chlapec nepodívá? Chlapec srdce upřímnýho, natrhala bych mu kvítí voňavýho. Pověz mi, čekanko, čekanko o cesty, kdy mi budou dávat věneček nevěsty, kdy se budou dávat, kdy mi budou dávat věneček nevěsty. Co je, Madleno, že jsem vtrhla jak do maštale? Vaše veličenstvo, princezna. Co je s ní? Snad jí drak už... Už jí vede. Vede? Kdo? Zachránce. Chlapec jako malovaný. Tati! Už je dobře, Krasomírko. Už je dobře. Co to je? Co jako? Tohle, že má být ten vzácný rytíř? Neříkala jsem rytíř, veličenstvo. Povídala jsem... Košoj trdlo! Co jsi zač? Honza. Z chalupy, tati. Z tý, co stojí hned na kraji naší vsi. Co chceš dělat? Odvedli ho upravit k hostině. Stačí jeden příkaz a místo v hodovní síni skončí v hladomorně. Jenomže to nepůjde. Jak nepůjde? To chceš říct, že nestačím na takového hňupa zahnojeného? Dokud má housle, tak nestačíš. Housle? Kouzelné housle. Jak si myslíš, že zmohl toho draka? Začal hrát na ty své skřipky a draka utancoval k smrti. Ale to je úžasné. Dovedeš si představit, jak by se s těmihle houslemi vedla válka? Stačilo by postavit se na kopec a nepřátelské vojsko jednoduše roztancovat. Jenomže zatím má housle tamten a ten je jenom tak nevydá. Pak se na to musí jinak. Pámbu vám toho plať na dětech a na dobytku za tolik dobrot. Po dobré krmi potěší pohár dobrého trůňku. Naliju sám. Může jít, Franc. Pane Honzo, ty housle si neodložíte? Nepřekážejí vám? I ne, milo slečinko. Děkuju za optání. Tak, tenhle pohár je pro našeho vzácného hosta. Na chrabrost našeho hrdiny. Na jeho odpočinek. Ať slouží. Líbí odpustit, pane král. Cože tu máte všude kolem tolik nástrojů na mordování lidí? To všechno jsou mé vlastní trofeje z bitevního pole. Já jsem totiž ten nejstatečnější a nejsrdnatější král na celém světě. Čeho si zamanu, toho vždycky dosáhnu. Tak třeba tamhle ten rapír... Už spí. Po tom prášku se neprobudí dřív, jak zítra ráno. Tady máš ty housle. Housle. Housličky moje. S vámi já ovládnu celý svět. Pět ran do čepice. Kde to jsem? Dveře železem kovaný. na okýnku mříž. Na moutě kutě. Teď ona to bude nakonec nějaká šatlava. Že by mě ten král s tou jeho napudrovanou majolenkou... A kde jsou housle? Že by kvůli nim? Že by se ke mně proto tak oulisně měli, aby se zmocnili těch čarodějných skřipek? Lidská proradnosti. Na čerty jsem vyzrál, s drakem jsem si věděl rady, ale na falešný lidi jsem old krátkej. Halo, pane Honzo, jste tam? Kůry nebeský, já z toho všeho už asi dočista svamfrněl. Teď já slyším. Pane Honzo, slyšíte? Nebo že slyším. Tak mi pomozte s tou dlaždící. I pěkně vítám, panenko. Seberte se a honem odsud. Chodba ústí v bučině pod zámkem. Proč tak nakvap? Sotva dostanu tak pěknou a ouhlednou návštěvu. Už mám vzít nohy na ramena? Pan král vás tu jinak umoří hladem. Z tohohle vězení se na světlo boží nikdo nikdy živ nedostal. Pokud ho nepřišla vysvobodit jedna hezká okatá panenka, která zná od žalářů tajný chodby. Tatínek stavěl tohle vězení a udělal si přitom ten východ. Člověk nikdy neví, kdy se může dostat za mříže, říkal. Znal asi dobře věrolomnost svýho krále. Když jsme u toho, co pak dělá pan král s mýma housličkama? Chystá se do války proti sousednímu králi. Ale tomu nesmíme dovolit. Musíme ho na něco udělat. Vy se teď musíte zachránit. Musím zachránit všechny. I tyhle roztomilý kukadla. Slibte mi, že teď hned odejdete. Jděte. Já mám o vás strach. Tak dobrá, ale jenom do té doby, než přijdu na to, jak na krále vyzrát. S Bohem. Na brzkou shledanou. Honzo. Tahle naše hospoda, přepěkný stavení. Tancuje tam v kole moje potěšení. Tancuje tam, tancuje zvučnou kalamajku. Ve vlasech má pentli novou kacabajku. Kacabajku červenou jako chrpu oči. Když se do nich dívám, svět se mnou točí. A to se podívejme. Třešeň, srdcovka. A třešní má jen o litu. No jo, to si, Honzo, pošmákneš v tom parnu. Nejest ty třešně, chlapče. A proč pak? Rostou u cesty a nikomu asi nepatří. A srdce se na ně zrovna směje. Ty třešně jsou očarovaný. Očarovaný? Kdo jich okusí, v tu ránu mu naroste nos jako jelito. A to jako na pořád? Pokud se nenapije z téhle ty flaštičky, potom k tvaru nos zase smizí. Hrom, to by bylo něco na toho krvelačního krále. Víte, babičko, já z něho musím dostat ty housle zpátky, jináč. Když musíš, tak se nezdržuj a trhej. No trhej! Slavík nad cimbuří stále zpívá. Když se na mě žádný rytíř nepodívá. Rytíř jmění nesmírného, aby bylo moje i to, co je jeho. Povězte princové, hrabata, knížata, kdy mi budou dávat korunu ze zlata. Kdy se budu vdávat, kdy mi budou dávat korunu ze zlata. Kupte třešně, třešně srdcovky, sladový, medový, žádnej nejed takový. Kupujte, lidičky, kupujte, nebo to s ním všecko sám. Ukaž! Koup její, milost, slečinko, neprohloub její. Co stojí? Tenhle ten košík rovný 2 zlatý. Cože? 2 zlaté za pár třešní? Však si taky dají do trumpety, jemnost, slečinko. A pan táta král, jak by smet. Kdo jednou tyhle ty třešně okusí, ten na ně do smrti smrťoucí nezapomene. Madleno! Tati, ohlásil se nový nápadník. Je, tati, co to máš? Co se ti to stalo? Co ti to narostlo? Takový směšný. No. Nos. Zrcadlo. Co se mi to stalo? Co mi to narostlo? Takový směšný a zasloužený. Honza! Jak to, že není? Co tu děláš? Pořádek. A taky prodávám třešně. Chceš říct, že ty třešně byly očarovaný? Dám tě okamžitě katovi. Stráže! Klid, pane král, klid. Než zavoláte ty vaše stráže, měl byste vědět, že já jedinej vás můžu zbavit té parády. Ať sem jdou stráže! Počkej! Jestli je to tak, jak říká, dáš ho popravit a co potom? Ano, popravit! Kdo by si mě vzal s takovou okurkou? A nejdřív ho dám pěkně zbučit. A co ty? Nebo si myslíš, že tě bude brát ještě někdo vážně? S takovým nosem? Že tě poslechne jediný voják z tvého vojska? Che! Nosatý vojevůdce. No dobrá. Když nás zbavíš těch nosů, nedám tě zmučit. Já chci víc. No dobře. Nechám tě odejít bez trestu. Já chci víc. Víc? Co můžeš ještě chtít? Svý housličky. Ty křupane, jeden záhnojena. Nosatý vojevůdče. Tady jsou ty housle. A tady meducínka. Třesky, plesky, mračna, blesky, když jsem vyšla z lesíčka. Nevěž, milá hlavu, nemusíš se bát, nevěž, milá hlavu, nemusíš se bát, že jdu do tý nepohody na housličky hrát. Pomine změní, ustanou blesky, pomine změní, ustanou blesky, vysvítne nám sluníčko, bude zas hezky. Hudry, budry, starej kropáč! Dejte semku žvance duše zatrachtilý, nebo z vás naděláme hromadu siračku. Ale, to jsou k nám hosti. I pro krvavý koleno. Vždyť je to ten vandrák. Hudry, budry! Nech toho! Co pak nevidíš? No to jsou mi pěkný věci, asačerti. Neslíbili jste mi náhodou na svou čertovskou čest, že se vrátíte do toho vašeho pekla? A na dobro? Když vodí nás tam nechtějí. Vyšoupli nás, šupí to presto zpátky na svět. A by teď bábe hrozitá deskej hlad. Nemáš sebou něco k snědku, vandráku? To teda nemám. Ale co kdybyste si kostohryzové obstarali jídlo sami? Sami? A poctivě. Jak poctivě? Jak? Jít k někomu do služby a na živobytí si vydělat. Chytáte fantaz? Kdo by nás vzal do služby? Čerty! Vždyť by se nás lidi báli. Honzo. Tak víte vy co, bambulové? Já vás vezmu jako chasu zpátky do mlejna. Ale to vám povídám. Žádný ulejvání, žádný neplechy, nebo popadnu čarodějný housličky a... Nepopadneš, synku. Ty housličky jsou totiž moje. Svou službu splnili, teď poputujou na hřebík nad Almárku v Michaloupce. Tady je máte, babičko. Já vám za ně dám ošatku kouzelného bejlí. To zažehnává všecky neduhy. Mockrát děkujeme. Děkujeme. A nashledanou. No tak. Jdeme, mezuláni. Teta, neměla byste taky něco datu bojí rýbu? Tenhle ten kořínek schroupej na posezení a uvidíš, jak se ti uleví. To je to nedobrý. Bába. Bele. Maso. Mele. Ho. Na. Mísu. Mísa se má. Juchajda a holadria. Je porývně. Už je země zasejc. Normální čert! Teda... mlinářský. Co chcete? Sedlák vzkazuje, abyste šla. Dluh jste nezaplatila, chalupa je od téhle chvíle jeho. Jezus, mankot. A kam mám jít? Celou dobu nemluvím o ničem jiným. Aninko, mějte rozum. Na starý kolena škemrat u cizích o nocle. Samotná ženská nemá v tom slzavým oudolí pražádnýho zastání. A ten váš kolohnát, kdo ví, kde vzal ve světě za svý. Honza žije, abyste věděl. I to by bylo, aby ne, mámo. Honzo, mámo. Honzičku, chlapče zlatý. Mámo. Co tu zase chce? Ta nádhera. Však on tě přejde humor. Verbíři jsou ještě v sousední vsi. Stačí, abych se zmínil a to by v tom byl čert. Aby... Jen ty moc nevolej čerty, aby tě nevzali za slovo. No, nevyhrožuj. Já mám pro strach uděláno. Jo, uvidíme. Hej, vy dva, nestyďte se. Pojďte dovnitř. Dobrý den. Tak, a teď ukažte, co umíte. Mariášku. Raz, dva, tři, teď. Ratatá, ratatá. Roztrhnutí kaťata. Panenko svatohorská. Koriandr. Šelna bandel. Roztrhalka. Cukrkandl. Vrr a vrr. Modrý, modrý. Perpendikl. Šesko. Vždycky pomoc, čerti jsou mi v patách. Je pryč. Nezbyl po něm ani šust. Chlapíci. No. Honzo, to jsou snad opravdický. Čerti, v pekle je nechtěli, tak jsme je vzali sebou. A tohle je moje nevěsta, mámo. Já jsem Madlenka. A ty moje děvečko drahá. Tak ty a Honzík, posaď se u nás. Vlastně u nás. Honzo, Honzičku, naše chalupa už není naše. Sedlák nám ji zabavil na zaplacení dluhu za kravičku. No, když zabavil, tak zabavil. Přestaňte plakat, mámo. A jděte honem zbalit do rance těch našich pár švestek, ať jsme brzo doma. Doma? Budeme teď doma v jednom lejně. Co to plácáš, chlapče, kde bychom my chudáci vzali mlejn? Byl to mlejn strašidelný. Osvobodil jsem ho. Tady od těch... moulů. Jezus, mankote. Pojďte, paní maminko, pomůžu vám. A vy, čarchmanti, pomůžete mě. Naložíme na trakač nějaký to harampádí a pak hajdy do mlejna. A zaspíváme si k tomu nějakou odpodle. Jo, ať nám jde práce, hezky, od ruky. Sluníčko už dokuřuje malovanou fajku a na návsi pod kaštanem hrajou kalamajku. Zahrajte vy, muzikanti, za plucárek píva, ať nám každej dobrý člověk na cestu zaspívá.